Hey ho. Hi. Hi. Hav. Štěk. 199. Fight Club je tady. Někdo před chvílí na chatu psal, že to bude určitě hrozně uvolněný a odvázaný, protože ty formální výročí jsou takový moc formální a svázaný. No, my jsme na místo odvázanosti přistoupili k tomu, že to uděláme takové komornější, takže nás teď vidíte v trošku větším. Jsou takový větší než obvykle. V komoře. V komoře, wow. Komoře na dvoře. Poláček Rakuře. Uprostřed Vinoře. Doufám, že je mezi vámi. Někdo z Vinoře, tímto zdravíme do Vinoře. Vinoře. Myslíš jako Fialu nebo Adama? No vlastně, jo. Proto mi tam skočila ta Vinoř, protože my jsme tady včera s Fialou dělali gamesplay, autorský gameplay jeho Black Holy. No, byla to takové jako examinace Black Holy. No. Já to nepůjdu jako do detailů. Jestli jste to neviděli, tak se na to podívejte, protože takovou kadenci slov tady nikdo nikdy v tomhle studiu neměl. Co kadenci? Jako já myslím, že kdybychom spočítali počet slov jako celkově a převedli to na znaky, tak myslím, že by to bylo celý číslo levelů nebo něco podobného. Je na pokračování. Ano. Bylo ještě druhý s dodatkama a třetí s vysvětlivkama. Nicméně, ten gameplay je opravdu hrozně hezký. Bavili jsme se o hře a dneska se budeme bavit o hrách, pochopitelně. Nemůžeme se nebavit o Alien Isolation, na Games už vyšla recenze. Nemůžeme se nebavit o hozené černé rukavici a nemůžeme se nebavit o hře, která se jmenuje podobně jako stará hra, jedna Bedlam. A nemůžeme se taky nebavit o houbařská sezóna. Houbařská sezóna, jo. Zašli jsme si na listohlávky, Peťa tady dneska celý dopoledne strávil na poli mezi kravincem a hledal tam houbičky. A proto je dneska takový rozvernější. A budeme se bavit i o kurátorech služby Steam, protože my jsme jedněmi z těch kurátorů, tak se budeme bavit vlastně sami o sobě. Vaše dotazy, vaše návrhy, vaše urážky přivítáme na chatu, který je odkázaný pod článkem na Games a tuším, že i pod tím youtubáckým videem. Do youtubáckého videa se nedíváme, to je nutný připomenout. Včera jsem to připomínal často, ale stejně tam máme pod Fialou 160 komentářů. Ona ta jejich komunita je zvyklá spíš na YouTube. No. On je takový jako prostě YouTube lídr. Ty trubka lídr, Fiola. Máme tě rádi, Fiolo, jestli se na to díváš. Určitě nám tady to žertování promineš. Peťo, prosím tě, naše servisní okýnko, mám ho zajít odevřít, nebo na to kašlem? Ne, já jsem tam jenom napsal, že by bylo dobré znovu připomenout, že 25. října, což je sobota, a je to za 14 dní, tuším, proběhne sraz s našimi čtenáři. Sliboval jsem to již minule, ale hned v pondělí nebo v úterý to opravdu bude i na webu, až jako teď je taky dramatický, všichni něco mají, takže hodně práce a tak dále. Pondělí nebo v úterý to zveřejníme, necháme to tam vyset trošku díl, aby si to všimli všichni. 25. října, sraz je tady, kolik jsme říkali, v 5? Před pátou. Před pátou, jestli začneme natáčet v 5, tak před pátou. Před pátou na Václavském náměstí 57. Jsou to zelená vrata, my vás zatáhneme tady do... Já pod koně, ne, symbolicky prostě. Ty, tam bys pak přišel a vytáhl by si bandíšku nějakých Japonců, že jo? Neurážej naše čtenáře, jo. No to ne, jakože ty by tady byli s foťákama, fotili si nás a dělali jenom haj, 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 haj. A byli by hrozně nadšený, že poznávají tu pravou českou kulturu. Jako. A nebo bys tam potkal zrovna nějakou partičku demonstrujících neonacistů, ty by tady pak se dělali, haj, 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 a fotili by si nás. A nebo, a samozřejmě do třetice by byl nejlepší ten, který tam stojí s těma dudama pravidelně. Tady jenom dudal. A to bylo náhodou super v podcastu někoho. Tak co si myslíš o Far Cry 4? Já vám můžu říct, že ten chlapík, přestože jsem ho osobně viděl nejblíž jako z 20 metrů, tak mě rozleze na nervy, protože ho slyším v podstatě pořád, že jo, tady v kanclu. No tak jako použijeme stealth a propíchneme mu dudy. To je dobrý nápad. Tak. Takže ten sraz, ještě vlastně jako technický informace k tomu. Kapacita téhle místnosti je odhadem, no podle toho, podle jakého měřítka se to bere, tak je tak 30 lidí. No, záleží, který lidi, no. Jako, počkej, jaký jsou lidé? Počkej, podle mě je to 30 lidí, 4 drdové. Já bych řekl, že z historické zkušenosti některé národy ví, že do malého prostoru se dá nacpat hodně lidí, ale jako nemuseli bychom jít touhle cestou, řekněme, že těch 30 lidí, tak 25. A co budou dělat všichni, ale? Sedět na zemi, protože tady není tolik židlí. Ne, no. Konečně, my povídat nebudeme, zatímco oni ano. My jsme se jich mohli ptát? No. Jasně. Jo. A psát na chat. Počkej, já myslím, že ve vedlejší místnosti a dívat se na stream jako na notebooku a psát jim na chat. Přesně tak. Já jsem myslel, že to je plán od začátku, že my konečně jako si odpočneme ty naše panty jako trošku
si jako ulevěj a konečně lidi budou ho psát. Já se na ten podcast ve středu vždycky těším, že si zase popovídám s lidma, který tomu rozumí. To je vždycky dobrý. A nikdy to nevíde, víš? Tak na chatu se nic neděje, doufám, že vysíláme teda. Snad jo. K těm servisním věcem, takže jo, já jsem říkal, kolik je tady míst v té místnosti. 25, to jsem říkal 30, z toho důvodu, ne? Že to uděláme na principu, že jako až tady bude 30 lidí, tak vyhlásíme stop stav asi. Nebo jako budeme, prostě, budeme muset, ale tak no, soudědle... Děláme ne, jako, že jich tolik přijde. Ne, tak soudědle jako toho, kolik přišlo čtenářů na ten poslední sraz, který byl někde na Karláku, tak to vyjde snad za stolik jako věrný fanoušků nemáme. Pak budeš stát jako svěrák u těch dveřích a holky, netlačte se na všechny smysly. Takže takhle, nebude to žádná výběrovka ve smyslu, jako kdo napíše na mail nebo něco, jako odpoví na soutěžní otázku, tak se sem dostane, prostě fakt to bude, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tak. Studazem na slovo mele. Ano. meleme kávu. A potom, jak bude probíhat obsah toho vlastně jako 200 a podcastu, tak to se asi domluvíme nějak ještě v průběhu dalších dní, případně až tady na místě. Uvidíme, jak to půjde, jak to nepůjde. K servisním věcem máme ještě něco? Nic moc mě nenapadá, člověče. A co tebe, Lukáši? U závěrka to na týden. No. Fakt. No prvně. To neplatí. To už je otřepaný. Jediný, co mě napadá... Co třeba vyjde příští týden za recenze? Evil Within v úterý, protože padne embargo. Gabriel Knight remake, protože padne embargo a ta hra vyjde příští týden. A pak bude chvilinku, asi tak týden bude klid, protože teď to bylo docela náročný kvůli všem těm Alienům, Drive Clubům, Forzám, Mordorům. No byl to Mordor jako celý, takže... A Mordor nekončí, Mordor trvá. Když mluvíš o tom, co kdy bude, jako co kdy vyjde, tak samozřejmě musím upozornit na to, že zítra budu dělat gameplay toho Alien Isolation. Třeba jako se mi podaří překecat Lukáše, jestli k tomu sedne se mnou. Nepodaří se mi to. Časově tak, fakt ne teď, no. Takže třeba jako někoho jiného, abych to nemusel hrát sám. A ty se bojíš, ty se bojíš. To ani ne, ale spíš jde o to, že to je hra a můžeme k tomu rovnou plynule přejít jako k prvním novince z 99. Fight Clubu, že to je hra, která mám pocit v tom gameplay prostě nemůže fungovat. Je to hra, která je pomalá, je to hra, ve které se v podstatě jako dlouhý doby nic neděje. Až se pak něco stane, tím pádem koukal jsem se na některé videa na YouTube, tak to je v podstatě běhání pustými koridory, kde vlastně ty jako externí divák, pasivní divák, který není zainvestovaný do té hry, si nemůžeš užít to napětí, který prožívá ten hráč. Jo, jako, myslím, že to je přesně ten typ hry, mluvil jsem o tom nedávno s někým, kde tohle to jednak nefunguje a kde nefunguje ani to, že ti někdo kouká přes rameno. A ty se mu ty jako, co hraješ? A ty mu řekneš, hraju tady prostě Alien Isolation, on se na to podívá a ty jako 10 minut bude koukat na to, jak jsi skrčený někde pod stolem. A jako taky to nepochopí, proč je to tak dobrá hra, nebo proč je to tak jako zajímavá hra. Musíš tam jako hráč být investovaný naplno a je to jedna z mála her, kde je ten zážitek nepřenositelný. Mám pocit, jakoby slovně, nebo jako, takhle jakoby přes nějakého prostředníka video streamu a tak dále. Co si o tom myslíš ty, Lukáši? No, mě to zajímavý v kontextu toho, že já jsem teďka nedávno viděl článek, který jsem teda nějak blíž nestudoval, ale byl to nějaký výčet. Tak dneska se už jenom nadpisy. No, samozřejmě. Ale samozřejmě. Na IO9, kde právě psali, že nepamatuji se na začátek, ale ta pointa byla, že právě opak to, co říkáš, že jako je strašně baví koukat na lidi, kteří hrajou Alien Isolation, jak se u toho bojí. Na ty lidi, to je něco jiného. Já mluvím dívat se jako na hry. Jo. Dívat se na člověka, který to hraje, a, nebo jako sestřih toho, jak jako 20krát zase udělá jo, tak dobře, to chápu, že může být vtipný. Ale dívat se jako na to, co se děje v té hře, to už tak vtipný není, protože vezmi si, že většina těch videí, těch jako let's playových a těchto záležitostí, co budu vyrábět zítra, tak největší drive to má ve chvíli, kdy se tam něco děje, kdy se tam skáče, kdy se tam střílí, kdy probíhá nějaká kontaktní akce, kdy třeba nebo i dialogy, ale kdy se prostě něco mění, což o tom Vetřelcovi nemůžeš říct, že by se tam pořád něco měnilo. To ne. Já jsem nehrál teda tak, já mám za sebou hodinku, jo, takže jako nic. Jo. V podstatě já jsem ještě ve třelce ani nepotkal, jo, takže to je... To ale potkal, akorát o tom nevíš. No, to je druhá věc, možná. Ale... No, tak to, co na tebe včera v noci skočilo, to byl Peťa, víš, jak to udělalo.
To je pravda. A narazila do tebe ta rulička z toaleťáku, která mu vyletěla z pusy. Je pravda, že... My jsme měli jednoho kolegu, který se říkají vetřelec. Z důvodu toho, jaký měl chrup. Ale samozřejmě u nás na malé straně tam jako se pohybou vše možný, jako teda xenomorfové. Ale já přejiště na tím vlastně, jako, tak mě obecně moc nebaví koukat na jiný lidi, co hrajou nějakou hru. Ideálně, když mě, sorry, úplně mimo odbočka, ale já jsem teď nedávno chvíli čučel na týpka, který hrál Gun Home a hrál to s tou stejnou premisou, jako všichni, kdo jsme k tomu tehdy přišli, jako, že člověk ještě nevěděl, o čem to je, že se bál, že to působilo, jako, že stylizoval se to jako strašidelný dům, ale on u toho prostě ječel úplně u každý bylo, se jsem říkal, ty vole, tak tohle... Takže se zdíval na... To je takový ten efekt PewDiePie, ne? PewDiePie. No, nebyl to PewDiePie, ale jako... Bylo to úplně až jako do absurdna. Jsem říkal, tak OK, já už asi chápu, proč některým lidem proč se někteří lidi totálně míjí s kvalitama některých her typu Ganou, protože se u toho chovají takhle. Tak jako zase, to i s tou rezervou, já do toho ještě vstoupím, že jako když někdo takhle ječí u hry, tak dneska už to dost možná není kvůli tomu, že takový, ale že se snaží replikovat úspěch PewDiePie, který se na tom postavil. Já jsem teda, jenom že vám do toho skočil, já jsem viděl, když PewDiePie chvilku hrál právě Aliena. A kromě toho, že jsem mu teda chtěl zabít, ale to já mě to se ten člověk, ne PewDiePie, ten člověk je jako tohle, ale to je jedno, to je vedlejší. Máš pravdu v tom, že on tam ukazoval v zásadě jako dost zajímavé věci v té hře, ale jako nic. Zero jako dojem z toho. Ostatně pusme si tady nějaký gameplay a já můžeme napadlo, si přes něj povídat. Hned se vrátím k vetřelce, mě napadlo vlastně jednu taková věc. Že mě, jak obecně nejsem moc příznivý z let's playů, ale už jsem viděl let's play, který mě bavili, tak mě vlastně extrémně iritují let's playe first person. Protože ty lidi se prostě rozlížejí úplně jinam, než kam chci koukat. Já vím, že to takový jako prostě, málo kdy se mi stane, že bych potkal někoho, kdo by to hrál, tak abych u toho prostě neměl kopřivku. No ale rozumím. K tomu Alienovi. Mě na tom, já můžu mluvit o tom prvním dojmu, ale teda samozřejmě první dojem byl úplně to úvodní menu, který je tak nádherně minimalistický, že jsem říkal, dobře, úvodní menu 20 z 10. Ale je pravda, že mě tam docela rušili, nevím, jak to pak je dál ve hře, nebo jak jsi to vnímal ty, ale že jak jsou ty produkční hodnoty hodně jako pěkný, hodně ten production design, že jak si s tím dali práci, to tam fakt vidět a je to super podle mě, tak mě tam trošku s tím haprujou. Ne vždycky, ale ty cutscény, jako které jsou engineový, no. Ale že prostě ty postavy působí strašně jako, je to ta uncanny valley prostě. Jo. Jako tohle bylo něco, co jsem psal v té recenzi, jako zmiňoval jsem tam myslím na více místech, že, a říkám to teda jakoby hovoruje, za první hodinu té hry bych jim uřízl prsty, za poslední 3 hodiny bych jim vydloubal oči, protože to jde úplně, jako po té první hodině, třeba to, co ty říkáš, tak chápu, jakoby to je rozčarování, ale vlastně jde to naprosto proti tomu, o čem ta hra později je. A v té recenzi jsem říkal a stojím si za tím, že v téhle hře se díky jejich neskušenostem potkává přístup jako takovýho toho steltu, otevřenější hratelnosti, možnosti jako nějakého svobodného improvizovaného postupu nebo improvizace se snahou podat tam příběh ve stylu Call of Duty, řekněme. Jo, dát tam prostě hlavní příběhovou linku. A tohle je hrozně proti sobě a nefunguje to dohromady. Jsem hrozně rád, že Creative Assembly ukazují, že to nejde dohromady. To je vlastně jako v tom je to dobrý, ale ta hra jako taková těma animacema a tím tvrdý, to někdy až jako agresivním vynucováním postupování podél příběhu si podtrhává nohy. Jakoby nedej na ten první dojem, počkej si ještě chviličku, počkej si, nevím, jako jestli už tam na začátku chodíš s tím Alexem nebo s kým. Jo, už jsem tak to už s ním nechodíš. No. Ne, s ním počkej. Ty s ním nechodíš. Už já už jsem si nějak nerozuměl. Se rozešli, prostě ten týpek s bouchačkou, co mě tam... No tak ještě jsme spolu. Jo, tak teprve až ale spolu... Ale už to nějak skřípe. Až spolu nebudete, tak ta hra konečně jo. Začne. Jako, to věřím, jo. Jako já takhle, já to není, že by mě to tak odradilo. Naopak, jako ta hra se mi líbí doteď a jsem samozřejmě nejvíc zvědavý na prostě to AIčko toho... V praxi to AIčko toho. Třeba vlastně to bych se tě zeptal, nebo to jsem si všiml v těch nějakých diskuzích po tou recenzí. Jako sám tu odpověď znám, ale zajímalo mě, jak na to odpovíš ty, ale někdo tam prostě si stěžoval. Takže ty vole, nejlepší zabiják ve vesmíru, nejperfektnější prostě forma života a stačí se před ní schovat pod řepnutím za stolek, no, jako, že mu to totálně ničí.
Přesně vím, co tím ten člověk myslel, a tady se dívám teď právě na nějaký to gameplay video, který je stažený z YouTube, a před chvílí tam bylo vidět, že ten vetřelec nebyl moc chytrý. Předpokládám, že ten člověk to hraje na easy obtížnost, a vlastně jakoby inteligence toho vetřelce je daná nastavením obtížnosti. Já jsem to hrál na medium. Jde tam vlastně, když se schováš do skříně nebo do té skříňky, tam jsou dva druhy skříní, do kterých se můžeš schovávat, tak tam nemůžeš zůstat na věky. Ty tam jakoby přečkáš třeba minutu, potom on odejde někam za roh, ale ve chvíli, kdy ses tam rozhodl kempovat dlouhou dobu, tak on tě najde. On tě vždycky najde. Jo. On začne systematicky prohledávat všechno. Jo? Není to tak, jako že bys se mohl schovat jít na záchod. Když to uděláš, přijdeš, jsi mrtvej. Když si zajdeš udělat čaj, přijdeš, jsi mrtvej. Jo, on je opravdu chytrý. Já jsem tam psal vlastně v té recenzi taky to, že ten vetřelec je do značné míry ovladatelný tvýma aktivitama a že to funguje perfektně. Že vlastně takový ten primární, primitivní strach, který z něj máš na začátku, když se s ním poprvé setkáš, tak v průběhu té hry odezní, protože si uvědomíš jednak, že teda samozřejmě má nějakou umělou inteligenci, která se chová určitým způsobem, ale že ho můžeš ovládat věcma, který vyrábíš, který kraftuješ, a to jsou ty odlákávací, nějaký jako bomby a tyhle věci. Dokonce myslím, můžeš vzít hasák, který máš permanentně, a začít s ním mlátit do stěny. Čímž ho jakoby přilákáš k sobě a pak, když se ti krmení! Podaří, přesně dink, tak, dink, dink, ty vole. Pak, když se ti podaří uniknout někam, tak vlastně tím se ho zbavíš v tom místě, kde on předtím byl. Mm-hmm. Ale není to tak, jako že by byl úplně dutý. Já jsem tam četl v té diskuzi, že tuším, že Keys se zmiňoval, že viděl nějaký gameplay videa a že ten vetřelec jako není zase až tak chytrý, jako jak se o něm říkalo. Kurva, není! Protože je to počítačová hra a kdyby byl chytrej, tak jak si to všichni představujou, tak by se nikdo nedostal za prvních 5 metrů. Jo? Bylo by to opravdu jako horší než Dark Souls. Což je mimochodem jedno ze srovnání, který už jsem několikrát slyšel, že tohle je taková Dark Souls. Já nevím, jestli jsem to psal v té recenzi, nebo jestli jsi to vyeditoval, nebo jestli to tam nedal nakonec. Je to tam. Je to tam. Není to pravda, jako tady jako neumírá se tak často jako v tom Dark Souls. To se mi na tom vlastně hrozně líbí, že díky kvůli těm možnostem, který tam máš, tak vlastně neprocházíš jednou a tou samou situací neustále do kolečka, ale jednou ti to nevyjde jedním způsobem. Tak se pak podíváš, jestli tam není nějaká ventilačka, a tam třeba je, anebo tam není, anebo když tam je, tak ti to zase nevyjde. No prostě a po pátý seš v té samé situaci nebo po třetí a už víš, že nemáš to dělat takhle, takhle nebo takhle. Což se samozřejmě projeví pouze ve chvíli, kdy potkáš toho vetřelce na tom samém místě, a to není až tak častý. Mně se na tom jako hlavně přijde, takhle, já s části mi přijde strašně komický argumentovat. Mně přijde, že ty argumenty jsou jako dost často podávaný stylem, teď přece tohle je známá forma života, o kterou máme v zoo zmapovanou, takže je divný, že se chová jinak, než jo, jako to je to fiktivní ta, ale chápu, že prostě tam nemá, kánon, že jo, jako, je tam nějaký kánon, je to jasný, prostě nečekáš od něj, že to bude plný dement, ten vetřelec, jakože samozřejmě má to být stroj na zabíjení, ale přesně jak říkáš, musí to jít přece nějakým způsobem hrát, rozumím. A druhá věc je jako myslím, že lidi si moc jako v tuhle chvíli, že trošku zapomínají na to, jaký ty filmy byly, že samozřejmě tam byly scény, kdy někdo potkal vetřelce a bylo okamžitě po něm, protože prostě si na něj někde počkal. Ne, ale ten film je o tom, že replayová mu jakoby úspěšně vzdoruje a jsou tam situace, kdy se potkají v vozovkách s očí do očí a ona se z toho nějak jako dostane. Třeba jako, konec, že jo? Jako. No, to je typická podle mě situace, která by neměla podle téhle logiky vůbec dopadnout pro ně dobře. Tam je, že on je tam, jak je tam svinutej, prostě schovaný, tak se jako viděj. A podle mě lidi by čekali, že kdyby tuhle situaci přenes do hry jedna ku jedný, tak tam by čekali, že on po ní okamžitě takhle vystřelí a zabijí. Ale to se prostě nestane. Jako, a přijeme, že bazírovat na tom, samozřejmě jako je důležitý bazírovat na tom, aby ta hra byla těžká. Podle mě nebo měla by být těžká, nemělo by to být, že prostě zapískáš a on bude tancovat tak, jak ty pískáš, ale prostě jde přece o nějaký rozumný kompromis a důležitý je ten výsledek, ne? To, že se podíváš na 3 vteřiny nějakého videa a řekneš si, že je úplný blbec, ale z toho, že to hraješ prostě 20 minut a máš problém dostat se přes něj nějakým způsobem. No. Jo, jako to je, důležitý je to, jak to vybalancovat, aby prostě se to vůbec dalo hrát. Já třeba nejsem nějakým jako hrozně hardcore fanouškem vetřelce nebo té filmové série. V podstatě pro mě vetřelec začal a skončil s prvním filmem a ty další mě nějak neoslovujou. A myslím si, že tady vlastně to, co udělali Creative Assembly s tím Alienem, tak oni složili hroznou poctu té první hře, aniž by tu licenci zneužili, nebo aniž by z ní udělali něco jiného, než čím je ve skutečnosti. Jo. A to, jak rozšířili ten vesmír, to, jakým způsobem tam zabudovali ty známé věci z toho filmu, a teď ty, jako já, ještě další věc, kterou nesnáším, jsou
takový ty fikční světy, jak se každý v tom orientuje, že jo, a každý ví, co je co a myslí si, že je to panebože skoro realita. Ne, není, je to prostě pořád film nebo hra. Ale jako jakým způsobem oni to prolnuli dohromady, tak to se mi líbí. To je... Takhle by měly vypadat hry podle filmových licencí. Ne otrocký kopírování nějaký situace, ne otrocký kopírování scénáře nebo nějakých nebo říkání, budeme mít tam prostě lokace, které oni nepoužili v tom filmu, použili jsme jich jako design arty a ty věci. Nazdar Randy! No. A, ne, to ne, o tom to není. Vzít licenci a s citem jí předělat do toho herního média, tak, aby pořád zůstávala věrná a aby fanoušci toho filmu si užili tohle. To se povedlo v Alien Isolation. Mluvil jsem tady u toho, o tom při Dark Forces, teď při Gamesplay, že to je to samý, ten samý případ. X-Wing, ten samý případ. Kdysi se to umělo dělat, dneska už se to dělat neumí a proto ten Isolation je takovým jakoby i zjevením v tomhle tom slova smyslu. To je jenom jako narážka právě tady na ty staré hry. Mně přišlo, že tehdy měli tvůrci těch her totiž mnohem větší prostor dělat si s těma licencemi jako větší kejkle, protože nikdo z těch filmových studií nevěřil, jako jo, oni tam patlají nějakou hru, že, tak prostě jako na tom za stolik nezáleží, zatímco bylo období, kdy na tom bazírovali strašlivým způsobem, že jo? A de facto, jako, když ti někdo drží takhle za ruku a může se pohnout jako tímhle stylem, tak je to na hovno a je právě fajn, že u ním zjevně povolili udělat jako něco úplně jiného, že jo? Je to zjevení, jako zvlášť po té, co předvedla Sega s Colonial Marines, jo? A co samozřejmě ještě s těma jinýma hrama, tak je zjevení, že vůbec jako byla ochotná studio jako Creative Assembly dát jim ty prachy, podporovat je v tom vývoji. A ještě jako, víš, jako já to vlastně nechápu, jak je možný, že k tady tomhle tomu setkání těchto dvou entit došlo. To bude určitě na nějaký zajímavý postmortem. A bylo, já si pamatuju, jak říkali ty lidi z Creative Assembly, jak byli strašně frustrovaní, když vyšli Colonial Marines a oni už měli samozřejmě prostě už pracovali na tom. Oni měli prototyp, že jo. No, ale jako, že prostě byli frustrovaní tím, že lidi, když četli, jak lidi nadávají, že teď vetřelec by měl být pomalej, tohle to oni říkají, to tu hru my děláme, ale nemůžeme o ní vůbec ještě mluvit. Ale jenom jako nejzásadnější to, že nevím, jestli v minulosti prostě jako ta nějaká svoboda s tou licencí dělat, co jako ty uznáš za vhodný, jedna věc, ale podle mě hlavně je to celý o tom podchytit to, co je to gro toho vetřelce třeba, nebo prostě tý, že přesně to u těch vlastně Colonial Marines, který já jsem člověk, který si myslí, že to není taková sračka, jak se říká, ale samozřejmě je to prostě obyčejná střívečka, ale tam se mi docela ten produkt, jako ten design líbil taky. Přišlo mi to fakt jako, že to zachytili věrně, jak to vypadá, jak to třeba a jak to zní, třeba si Cameronovi. No, ale to je celý. Oni prostě vůbec nepodchytili tu podstatu toho, co byla ta dvojka. Byť to je něco jiného, než ve třeba jednička samozřejmě. A tohle je přesně ten případ, kdy a proto já třeba říkám, že když jsou nějaké debaty o tom, jako jestli by šlo interpretovat, jestli by šlo udělat z tohohle filmu hru a obráceně, že podle mě všechno jde, když se chce, respektive všechno jde, když prostě si rozložíš na atomy, co je podstata tohohle. Podstata tohohle prostě je třeba, nevím, izolace, strach, něco blablabla. Bla, bla. A pak to znova složíš v tom médiu, v jakém s tím pracuješ. A já si prostě vybavuju úplně živě vlastně rozhovor s nějakým art direktorem těch Colonial Marines, to bylo na E3 nebo na Gamespotu, na Gamescomu, kdy jsem se ho ptal, jako zcela upřímně nebyla to vůbec žádná jako loaded question. Já vím, to jsem tam byl s tebou. To jsi tam byl, no. Že jako super, mají to tady věrný, tohleto, a čím jako vlastně, co bude v jejich hře replayová. Jako ne, že jestli tam budou mít ženskou hrdinku, ale prostě co bude ta prostě silná jakoby vlastně postava, která jakoby nečekaný hrdina z té party, že prostě vlastně to je nejzajímavější, když si pustíš prvního vetřelce a zkusíš na to koukat jako očima člověka, který to nezná, tak vlastně tam ta replayová hrozně dlouho není jasný, že to ona bude ten hrdina. To je na tom prostě strašně silný, že ta posádka se chová lidsky a pak se z toho vybrý. Já jsem říkal, a dobrý, ve dvojce je replayová samozřejmě něco jiného, ale ptal jsem se toho týpka, jako, co bude v týře jako ten replay efekt nebo element. A on vůbec nechá, jako on se z toho nějak jako byl věc, že prostě vůbec nevědí, že o tom vůbec neuvažujou, že o tom uvažujou, jako děláme střílečku. No. To je docela dobrý, že tohle říkáš, protože mohl bys si přečíst tu, tady byla nějaká otázka na tu Amandu, na replayovou, na Amandu. Počkej, Helierer. Helierer, hledám, já už to vidím.
Helia Hr se ptá, jestli nám nekazil dojem, že jste věděli, že Amanda prostě přežije, když to vlastně bylo řečeno v Alienech 2. Já myslím, že v Alienech 2 není řečeno, že zemřela přirozenou smrtí. Je to... Ona jakoby she died 60 years ago, nebo co se něco... No, je tam, je to, tam je přece, že zemřela přirozenou smrtí někdy že byla stará, že jo? Že byla stará, jo, právě. Máš pravdu, ano. Jo. Ne, jestli přirozenou smrtí, ale jako stará. Stará. Ona tam vidí její fotku, je to teda jenom ve speciální edici, kterou si určitě sežijete, protože speciální edice ve třecu je boží. No. Mně přijde boží. No, nevadí, tak my jsme se o tom bavili předtím, než Alieni, než ten Isolation vyšel, že mě to tak jakoby, mrzí mě to dopředu a jsem zvědavej, jak se z toho, jak se to vybruslej. Což teda nevím, pak ty jsi to dohrál. No, já to nebudu říkat, že jo. To je jasný, ale jakože... Já bych tady spousta těch dotazů, nebo spousta těch informovaných komentářů v té diskuzi, z nich bylo tak jako patrný, že ty lidi mluví o hře, kterou buď nehráli, anebo ji nedohráli. Tam opravdu jako v té recenzi není řečeno nic. Ale, tak... A je to, já jsem to tam jenom naznačil v jednu chvíli, že opravdu, a sere mě to velice, že v té hře jsou scény, který jsou předvídatelný, tím pádem tupý, protože víš, že k ním dojde a jsou naskriptovaný. A že by mě fakt zajímalo, jestli se to tam dostalo kvůli tomu, že nějaký executive z 20th Century Fox jim řekl, jestli chcete dělat hru podle Vetřelce, tak tam musí být scéna 1, 2, 3, která připomíná scény z filmu takovou makovou. Jo. A to je ty vole. No já teď vůbec nevím, proč jsem o tom začal mluvit, jsem se nějak rozohnil. To jo, nevadí, ti docela se s tím jako popsal. Co? Já bych teda klidně... Jo, že mi nevadilo asi, že jsem věděl, já si to nepamatuju. Ale mě to možná bude vadit, až to dohraju a zjistím, jak to se teda vyvrbí, ale... Ale než si na to vzpomeneš, já bych jenom přišel docela zajímavý dotaz, podle mě od Minoka, jestli si dovedeme představit podobný koncept přenesený na Predátora. Prázdná džungle, kde byl jeden Predátor, se kterým ty nějak jako se snažíš se muhnout. Určitě. No, ale dokážu, ale já bych chtěl být ten Predátor. Tak to by šlo zařídit, že jo, každopádně. To by byla taková docela konvenční, jako řekněme, stealthová akce, ale mě by to asi bavilo víc, než dát před Predátora. Hele, ale jedna taková hra ve skutečnosti existuje, byť je to trošku jako posunutý někam jinam a není to samozřejmě vůbec to nemá nic společného s Predátorem, ale Miasmata, pokud to neznáte, tak to je hra, kde prostě vloudíte. To je pravda, no. Džunglí. Je to hra s asi jako jedním z nejzajímavějších systémů pohybu, protože tam funguje setrvačnost, že prostě můžete, když jste zbrklí nebo prostě neopatrný, tak se můžete skutálet prostě z útesu třeba, nebo tak. To se mi stává běžně. A je to taková ta hra, která ze začátku člověk jako mlátí hlavu do zdi, říká se, že je rozbitá, nefunguje, ale ona ve skutečnosti je velmi jako, řekl bych, že je dobrá. Že prostě to dělá tak, jako je tak jako jiná, že se na to zvyká obtížně, ale je podle mě velmi dobrá a je tam prostě v tom lese tam je něco, co když jsem viděl poprvé, tak musím říct, že to byl pro mě jako, to byl PewDiePie moment, jako krát tisíc. Já jsem tak jako, myslím, že takhle jsem se v životě nejenom jako nelek, ale nebál ve hře ani nepamatuju. A pak ten následný úprk prostě, kdy jsem jakoby zdrhal tím lesem, a jsem věděl, že můžu podklouznout, že prostě to není jenom, že držím shift a ubejvá mi stamina, ale že prostě když poběžím, když najednou prostě někam vlítnu, tak mi ty nohy podjedou. Jako pokud by si někdo chtěl zažít něco na způsob seš sám někde s Predátorem, tak Miasmata. Ale je to teda těžká hra, jak prase. Jo. Já ještě tady koukám, že někdo říká, Roderick, že děj hry Aliens versus Predators z roku 2001 je otevřený. No, další věc, která se často objevuje, jakože Alien Isolation není otevřená hra. A teď já fakt nevím, jak si lidi představují, že by mohla být otevřená hra na vesmírní stanici, která má svůj charakter určený dlouhýma koridorama. Jo, tam jakoby nemůže to být už otevřenější, než to je. To samé vlastně bylo, u čeho to bylo, člověče, snad u Deus Exe? Tam to bylo taky docela patrný, jo? Že tam jako ta architektura sama diktovala, do jaký míry může být ta hra otevřená. Tak podle mě ten nejlepší je to příměr... pořádku, je to, protože tady je ta architektura boží, teda ten level design je nádherný, jo? Takže to je v pořádku. Ale já myslím, že můžeš úplně narýsovat rovnítko mezi Isolation a System Shock 2, protože máš nebo i jedničku v podstatě. Jo. Máš jakoby stanici, je to otevřené, jsou to otevřené hry, ale jsou otevřené domí. Ode zdi ke zdi, že jo, jako logicky. Samozřejmě System Shock a ještě jedna hra v tom textu. Dead Space, první Dead Space. To jsou to hry, které jsou jedna rodina. Jo. To, ale právě ten Isolation, že je super, že no, tam nestřílíš. No. No ale že hlavně, že jo, to je ta naše dlouholetá debata, že ten protivník je do velký míry nenaskriptovaný. Jo, jako ala prostě ty System Shocky, kde vlastně nevíš, nebo nemůžeš si být jistý tím, kde kdo je zrovna. On je naskriptovaný do té míry, že se objevuje na určitě těch
lokacích. To jo, jako, ale pak už jako se chová no, autonomně. No. A jsou tam samozřejmě několik míst, tam je, kdy je naskriptovaný, kdy se stane vždycky to, co se stane, když tam vlezeš. Ty, a to by si fakt, jako, to by se skopl na zem a tohle jim prostřelilo hlavu, protože to je tak, jako najednou ti vezmou tu hru, tu krásnou hru s rukou a udělají z tebe idiota. No, ale možná to uvidíme i zítra v tom gamesplay, který bude tuším od 6 hodin, a jestli tam je napsáno, že od 5, tak bude od 6, to dneska už vím. A, takže, Petře, prosím tě přesvědět, jak to máme. Kouknu do chatu, jestli náhodou, ještě něco tam není o Alienovi? Není. A já jsem zapomněl pustit další ukázku z Aliena, takže už ji přeskočím a rovnou se podíváme na hru, která se zove Bedlam a vyrábí Skyshine Games. Na Kickstarter teď postnuli tady tohleto video, na který se právě teď díváte. A tuším, že Mr. Loukota o tom napsal na Gamesech, že je to Fallout na kolečkách, nebo tak nějak. To jsem tam dopisal já, hlavně protože to... Ty humoristo. Hlavně protože to je vyjádření z úst Ferguse Urquharta, to je ten člověk, který šéfuje Obsidianum a s jeho jménem bojuju od té doby, co píšu o hrách, protože předtím šéfoval Black Isle Games, jo. Ale je to celkem teda obvyklý jméno, jsem zjistil, jako nej... Fakt, jo. No, není to jako, že by byl Fergus jen Urquhart, ale jako jejich víc. No. Jak to kurník vy... To... Urquhart, podle mě Urquhart, no Urquhart. Není to Urquhart. Podle to Urquhart. Skurugajt. Každopádně mě docela přijde, že to vystih. Jo. Jako to téma a tu náladu hry. Samozřejmě tohle není, Bedlam nemá být Fallout ve smyslu jako rozlehlosti světa a tak dál. Je to hra, která se hraje na jedno posezení. To znamená, jako na začátku uděláš nějaký volby. Máš tam to velký vozítko, který lidi asi viděli na videu. To je nějaká tvoje... A děláš volby, jo? Jako letáky rozdáváš. Ano, přesně. To je tvá pojízdná pevnost, kterou můžeš vybavit jednou z několika jako velkých zbraní, pak si vybereš posádku, několik lidí, samozřejmě s nějakýma vlastnostmi a tak dále, a vyrazíš do akce a jako když zemřeš, tak prostě končíš. Takže fotelo. Fotelo, ano, přesně tak. Tvým cílem je dorazit do Aztec City a můžeš se pak ještě vracet zpátky, když to přežiješ, s tím, že jako zůstanou těm postavám atributy, ale jo. Když zemřeš, tak přijdeš úplně všechno. Oni hodně propagují svůj bojový blitz systém, to znamená, jako, že to je prostě jako rychlovka. A jde o to, že jsou to pořád tahový souboje, akorát tam nefunguje takový to typický pořadí těch postav v jednotlivých tazích. To znamená, když jsi na tahu, tak můžeš hrát s kýmkoliv. A super samozřejmě může hrát taky s kýmkoliv, což si dokážu představit, že by ty bitvy fakt mohlo jako výrazně zrychlit, aniž by jim to ubralo na té taktičnosti a tahovosti. A jinak ten svět, který vede do toho cílového města, se samozřejmě při každé hře trošku jiný. Existuje tam několik různých klanů nepřátel, na který můžeš narazit. Nemusíš s nima vždycky bojovat podle jako zvolených vlastností a různých jiných jako kombinací, se z toho třeba můžeš i vykecat. Sbíráš tři druhy surovin, upgradeuješ tu svoji jako jezdící pevnost. Ta jezdící pevnost může s nějakou soubraní zasahovat do těch bitev, třeba může, anebo můžeš si její pomocí prostřelit kus skály a najít novou lokaci a tak dál. Ale celý je to postavený na jako jedné herní jako seanci. Jo. S tím, že kam se dostaneš, tam se dostaneš a nemusíš vždycky platit stejně jako u fotelo, že čím díl to hraješ, tím jasně, jako větší šanci jasně. Máš na to, že dojedeš dál, protože sám velmi dobře víš, že můžeš mít takovou sérii, kdy jako chcípneš prostě z nějakého důvodu v podstatě hned. Tak, chtějí na to 130 tisíc, už mají 66 tisíc dolarů a ještě 15 dní to go, takže možná se jim to podaří toho dosáhnout. A možná bychom taky mohli podotknout, že to běží na engineu, který používá Banner Saga. Banner Saga, přesně tak. Která mi teda od té doby, co se ruší, se jako blokuje adblock, tak mi neběží. No. Nevěří ti Banner Saga, tyvo, a my přitom máme přitom... takový DLCčko na Gamesech krásný, jako, přitom... chápeš to, tyjo? Tak si aspoň zahraj Bannermany starou, udělej si tam nějaký hezký fonty. Takže kdo zatím, prosím tě, jsi říkal, že ten Urquhart zatím stojí? Ne, to je jedna z takových těch oslovených jako osobností, který se k tomu vyjádřili, ale když tam se scrolluješ dolů, tak jich tam víc a jako...
Já doufám, že ty lidi... Takže já budu hádat, určitě tam Chris Avellone. A není, čiveče. Ty vole, já myslím, že ne. Nebo spal. Mě právě si hodili mincí, ale kdo tam půjde? I Chrisy, ty nebo já? Ty máš horší jméno, ty. Ale... To je výborný, jako Bedlam vypadá úžasně, je to malý, nezávislý tým, který má velké nápady, miluju to. Adrian Carmack, Creator of Doom. No. Ty vole, to mi přijde je tam, trošku... Je tam, tohle je takový ten obecný, takový ten, no jasně, no, ale tohle je jaký ten obecný kec, ale pak je tam Blešinský, že jo, ale právě se mi líbil popis prostě toho Urquharta, který tady je to přesně napsaný, že jo. Mě ta hra přitahuje jednak tím konceptem, protože myslím, že jako koncept tady tý jako single player session má ještě spoustu potenciálu, kam se dá rozvíjet. I téma, ve kterých je můžeš rozvíjet. Myslím, že je stavěný i na dnešní dobu a neplatí to jenom pro mobily a tablety, ale můžeš prostě mít komplexní hru i na PCčku, i na konzoli, která ti nezabere prostě 14 hodin, ale fakt se intenzivně bavíš třeba jednu hoďku s tím. Weird Worlds, no? Weird Worlds, přesně tak. Takže mně se fakt líbí ta tématika a hlavně no ten styl. Trošku to připomíná vedle Fallouta i to Borderlands. To dělá ten... Barevností spíš teda než jako... No. Takže jako já bych byl velmi rád, kdyby se to zaplatilo, ale já předpokládám, že oni by to nějak jako došudlaj. Mimochodem, když jsem koukal, že ten tým je složený z pozůstatků Darksiders, nebo jsou to chlapíci, kteří dělali Darksiders, což je docela jako dobrý... Což je dobrý, jako představil bych si, že v polovině Kickstarteru třeba budou mít blíž ke stovce, ale tak já věřím, že to ještě dají, že ten stretch jako bude trošku intenzivnější, protože fakt bych byl rád, kdyby se to zaplatilo. Já jsem samozřejmě podjatý, protože jsem na to jako už svůj peníz dal, takže... Ty takhle rozhazuješ? Taky nerozhazuju, já jsem strašně dlouho, minimálně tak jako 3/4 roku, jsem fakt žádný projekt nepodpořil teda, a teďka v posledních 14 dnech dva. A ten druhý? Pathologic. V pořádku, spolu. Děkuji. Pathologic a tady tohle. A jsou tam ještě další a tím se dostáváme, myslím, tady... Tady házíme rukavici Lukášovi. Černé házíme rukavici. Mu černou rukavici přímo. Přímo do obličeje. Jste hodní. Já zvedám ho zedou rukavici ze svého obličeje. Ale Black Love je taky kickstarterový projekt a taky jsou to ex-chlapci, ovšem ex-Irationu. Irationalu. A my přijeme, že to je teda dost poznat lidi, kteří dělali přímo na Bioshocku a peče to z toho úplně to jako nehorázně. Stříká, no. A já se přiznám, že úplně nevím, jakože na papíře by to mělo splnit. Tak, takhle, když řekne, že to na tom dělají lidi ex-Irational, tak bývaly časy, kdybych fakt jako panáčkoval, protože bývaly časy, kdy to znamenalo, že to byli lidi z ex-Looking Glass. A ale tak jsou tam některý, že jo? Některý, ale už jako je to hodně rozředěný, už přece jenom Irrational, už tam se otočila další prostě generace, nebo možná dokonce dvě. Ale to by nevadilo, to není samozřejmě ten problém. Ale Black Glove, já bych to, jako rád bych to teďka tady popsal lidem, kteří to vidí poprvé. A nejsem toho úplně schopný, to protože... To jsem třeba já, jako popiš mi, protože mě to iracionálně irituje, když to vidí. Já bych to popsal jako Sander Cohen, The Game. Ano. Kdo si vybaví Bioshock a kdo si vybaví Sandera Cohena a ten celou tu úroveň, Fort Frolic, kde člověk vlastně plní nějaký jeho zvrhlý přání a pomáhá mu dokončit jeho umělecký díl, tak tohle mi přijde, že jako kdybyste na tomhle konceptu postavili celou hru, to zajímavý na Black Glove má být, že prostě vy navštěvujete nějaký, nevím, jestli to má být podnik nebo divadlo. Kde jsou prostě různé dveře ukrývají různý umělce a jejich projekty, do kterých nějakým způsobem vstupujete a můžete, oni hodně zdůrazňují autoři, že to bude hrát znova a znova a rozhodovat se jinak a ovlivňovat výsledek těch uměleckých projektů. Nevypadá to prostě, vychází to sice z Bioshocku, ale není tam vidět žádná akce, nejsou tam moc jasný, není tam jasný ten herní obsah takovej, ten jako co přesně bude jako výzva, nebo co přesně bude, co vlastně v té hře budete dělat, byť se to zároveň netváří, bude tam mimo jiné nějaký, bude tam hrát na automatech, ale není to jako, nebo nemá to být jenom nějaká prostě pocitová záležitost, kterou si projdete, máte se na, přímo nějakým způsobem prostě teda podívat na tom, co tam bude vznikat. Ale já musím říct, že jakkoliv, kdyby mi to někdo takhle vyprávil, tak bych asi si řekl, že se na to mrknu, tak ve skutečnosti, když jsem viděl to Kickstarter video, tak mi to přišlo úplně neskutečně chaotický a takový jako přeplácaný a nechci
z toho vyvozovat žádný velký závěry o tom samotném, prostě o tom finálním produktu, jestli se jestli k němu dojde, oni chtějí, myslím, něco kolem 500 táců a řekl bych, že to nedají, že to prostě nemají na to ten náběh, podle mě. Zvědavý, no. Já ti na to jenom skočím, protože ty říkáš, jako, jak to na to působilo, když jsem to video viděl, nebo když jsem o tom četl nějaký ty informace, tak mi to přišlo chaotická hra, ale zbytečná. Jo, tohle ten dojem, který to ve mně vyvolávalo z toho videa. Jako, tak jsme udělali nějakou hru, která se jmenovala Bioshock, která byla skvělá a pozitivně přijatá, a teď najednou jako už ten Irrational nejede dál, nedělá další hry a my nevíme, co máme dělat, tak pojďme jako se pokusit navázat na úspěch toho, co tu už jednou bylo a udělat něco podobného. A to mi přijde úplně, jako mě to irituje prostě. Jako, to je ten dojem, který mám z toho videa. Jasně. Já takhle na to úplně nekoukám, ale přiznám se, že jako dlouho 550 tisíc dlouho mě jako... dlouho jsem nevěděl kickstarterový video, který by mě od toho projektu vyloženě spíš odradilo, nebo mi, nebo mě prostě jako nějakým žádným způsobem prostě neimponovalo. Byť zároveň prostě zatím vím, že stojí lidi, se kterými asi bych sdílel nějaký třeba prostě estetický lože. Věci nebo lože nebo cokoliv. A jako na stranu teďka jako dobrý timing, teď se že ho nedávno oznámilo, že bude nová série Twin Peaks v roce 2016 a tady tenhle ten koncept tý Black Glove do určitý míry připomíná prostě tu celou tu mystickou rovinu Twin Peaks, ty červený pokoje a tak, což je prostě pro mě jako úplně zásadní součást. Na to tam používají příliš precizní fonty. Člověk. To je pravda, ale jako prostě na tom já jsem vyrůstal a když v 11. Měl jsi červený pokoj. Když v 11. prostě vidíte, neměl jsem červený pokoj, no. Vlastně, ale když v 11. prostě vidíte v poslední díl Twin Peaks, tak vás to formuje jako na celý život. Ale deformuje na celý život. Možná deformuje. No, chystám o tom jeden článek taky. To vám pak všem odlinku. Ale chci říct to, že prostě vůbec jedna věc je udělat něco surrealistického, ale to neznamená, že to může být totálně bez hlavy a paty, bez nějaký kotvy, která může být celá abstraktní, ale prostě tady mi hrozně schází. Mi přijde jako, že to je takový myšmaš nápadů. A spíš si teda myslím, že prostě jenom špatně komunikujou to, co chtějí udělat. Já jim celkem věřím, že mají tu představu docela jasnou a že si dovedu představit, že nakonec z Black Glove, ať už to, jestli to zafinancují takhle nebo nějak jinak, takže až ta hra bude, takže změním názor, protože prostě to bude, budu si to moc projít já sám a pochopit ty zákonitosti. Ale přiznám se, že teda ten Kickstarter jako se jim z mýho ohledu brutálně jako ten pitch je úplně na piču. Tak bych to řekl. Když se podívám na ty ostatní projekty lidí, kteří pracovali v Irrational Games, tak vlastně jako Gun Home samozřejmě, jako to byli, ty dělali táto Minerva Zden, že jo, ty nějak se podívali na celém Bioshocku, ale vlastně, jo, pak ještě byl takový ten spisovatel mrtvej, co bloudí se. Novelist, myslíš? Jo, to byl taky nějaký. A ještě jeden teďka na Kickstarter. A teď je teďka vlastně nový projekt, a o tom víš víc ty, pač, no. To, já jsem si to nestih prohlídnout. Nějaká čerstvá. Můžu rychle googlovat teď. To je nějaká čerstvá survival záležitost, což bychom spíš se nám to hodilo do minulý debaty. To by se nám hodilo do minulý debaty, protože to přesně naplňuje takový ten princip jako survivalových, roguelike, her. Jak se to jmenuje? S Flame in the Flood. Wow. A vtipný je, že na týhle je to taky tým složený z lidí, kteří dělali v Irrational, na Bioshocku, na Černé rukavici dělají taky, dělají lidi jako jeden z art directorů na některým z Bioshocku. Tady to dělá art director taky Bioshocku, takže jako a na té hře je to opět vidět, jako není to úplně ten styl, jako protože to není 3Dčko jako klasický, ale když se podíváš na obrázky, tak prostě jako... Jo, to vypadá jako ta Banner Saga, ne, spíš? Trošku, ale já mám pocit, že ten styl jako... Ale na tom je úplně nejzásadnější, že soundtrack má dělat Chuck Ragan. To mi přišlo jako, že jsem rád, že jsem se dožil času, kdy soundtracky do počítačových her dělají lidi, ne, že by byl nějaký velký fanoušek Chuck Ragan, ale tahle sorta lidí. Konečně prostě ty světy už pronikají do sebe se vším všude. Každopádně jako princip tady téhle hry velmi, velmi jako rychle, ať to neprotahujeme, že budeme o tom sát na Games, tak se o tom lidi můžou přečíst a je to o tom, že cestuješ post-apo Amerikou, prostředí se ti při každý hře generuje a cestuješ dolů po řece a občas prostě vystoupíš, sbíráš suroviny, snažíš se samozřejmě přežít a
To je asi to celý procedurálně generovaný, takže to nikdy neskončí. Vypadá to, že jako jo, na druhou stranu jako cestování loďkou dolů je fajn, pokud třeba jako tam budeš moc s tou lodí dlouho něco jiného než jenom plout, že jo, protože ne, mě s jako lodí? S tou lodí, mě to těžký. Ale každý, film od Wernera Herzoga, Aguirre, Hněv boží, nebo Syn boží? Hněv boží? Byl to Hněv nebo Syn? Hněv boží. Hněv boží to byl, že jo? No. No, tak tam prostě jedou jenom na voru, že jo, proti proudu řeky a taky se jim to povedlo. Ne, mně se líbí samotná idea, že jako cestuju prostředím, ať už autem, a tak to je klasičtější, nebo prostě lodí a můžu jako vystoupit a tam se něco děje, pak zase odplout dál. A hlavně mě chybí nějaký akční hry jako arkádový s loďkama, já si vždycky na Overboard. A mě to strašně chybí jako v těch hrách, je to prvek, který se objevuje strašně málo. Že? Ty vole, Assassin's Creed jako. Ale já chci arkádový, izometricky lodičky, viděnou lodičky. Lodičky, no. Ne loď, plachetnici, lodičky. A tam, tak, jako tam to bylo dost tam, arkádový. Tam, jo, to bylo fajn, ale já chci izometrickou hru. Petr chce pramici. Už vím, co dělám k Vánocům, Peťo. Lodičku na dálkový ovládání. Myslím se, že papírovou lodičku, ne, nebo čepici. Ne, jsem byl z levného kraje. Náhodou. Večer. Jako by mu to udělal radost. No ty vole. Aby si on kapitán on napřed Julčou. On by to nechal. Julčou kapitán, to je doma. On by to poslal po proudu a tvářil by se, že to ovládá dálkově. Ne, já bych to nosil do každého podcastu schválně. Takže já bych, jako jenom co mě napadlo, když jsem viděl včera ten Kickstarter na Black Love, dneska ten Kickstarter na Flaming Flats, připomněl jsem si Gun Home a další ty projekty, tak já musím říct, že mám takovou radost, že i když, že ten Levine prostě, nebo Levin, to je jedno. Levine? Levinec. Prostě jako. Levinec. Ale žid to je. Vytekla z ní marmeláda. Žid to je, od válu. Nevím, jestli to je žid. Já myslím, že jo. Teda žid to je? Já myslím, že jo. Má židovský jméno. Lívanec je židovský. No, já myslím, že jo. To je jedno. Roubíček. Já jsem tak rád, že to rozpustil, protože zjevně celý ten Irrational byl zakleslej v nějakém modu, kdy to no. Úplně nefungovalo. Jako jak já si třeba myslím, protože Infinite prostě není to, co bych doufal, že bude, a to je jedno. Já jsem rád, že to rozpustil a vzniklo na to konto jako řada minimálně na papíře zajímavých projektů a Gun Home jako i v reálu zajímavých projektů. Takže já jsem úplně hippy-hippo, jakože místo nějaký další dalšího velkého Bioshocku, který by dělali 5 let a nakonec by z toho byl nějaký jako poloviční naplnění ty jejich zajímavý vize, že jo. Tady najednou máš prostě 5-6 a bůh ví kolik ještě dalších projektů, který jako můžou být fakt jako zajímavý. A co teprve v tomhle kontextu je zajímavý, že člověk se zase může těšit na to, co asi dělá Levine. A navíc ještě jako Levanec, prosím, jako počešněme to. Dobře, a navíc ještě jako co dělá on, takže Já zpětně jako tomu člověku bych jako velmi rád poděkoval za tenhle krok, protože mi přijde dost moudrej. Nejlepší hra od ex Irrational vývojáře už vyšla. Jmenuje se Card Hunter. A všichni lidi, kteří mají rádi kartičky a myslí si prostě, jako, že támhleta nebo támhleta hra je nejlepší na celém světě jako kartičková, tak by měli zkusit Card Hunter. Je skvělej. Mm-hmm. No? Jo? To už tady dlouho nebylo. Card Hunter? No. Ten tady někdy byl? Pak jednu dobu docela často. To byl tady Kuba Husar. Ne, to jsi byl ty a Card Hunter. Poslední věc, kterou tady máme ve scénáři, aby jsme o ní nějak stručně podebatovali, se týká Steamu. A jde ono, a já jsem tam kurňa sakra práce, se stalo něco na tom počítači, ze kterého jsem to chtěl streamovat. A jde o kurátory. Petře, ty jsi to sem dotáhl, tak si o tom taky popovídej a uveď si to. Já jsem to chtěl spíš nahodit. Já myslel, že jsi chtěl sypat popel na hlavu. Já už jsem to zas nakecal dneska hodně dlouho, teda hodně. Ty se vymlouváš? Ne, já. No, a co s nima novýho s kurátorama? Jsme tady se o nich bavili. No, o kurátorech jsme se bavili, ale mě právě přišlo vtipný, já jsem o tom vyblil ještě včera večer nějaký článek. Ale v kurátorech je zajímavý a netýká se to jenom kurátorů a Steamu, ale i Twitche, že updately jako ty pravidla používání, kde zase uvádí, že pokud ty recenze nebo tu svou kurátorskou činnost provádíš jako na základě nějakého sponsoringu, případně jakoby pro někoho, od koho si dostal zaplaceno a tak dál, zkrátka jako promo svého druhu, i když to myslíš vážně,
tak to musíš uvést, což jako samozřejmě neznamená, že to všichni budou dělat. Každopádně souvisí to i s tím, co řeší posledních pár měsíců třeba youtubeři, že jako najednou se zjistilo na konto, že na konto Total Biscuita a prostě i dalších, který to jako pak přiznali, prostě to řekli, že jako jo, někdy prostě děláme nebo jako vysíláme ty hry na to konto, že ne, že jim třeba někdo jako rovnou zaplatí, ale prostě se s někým dohodne a na základě nějakého cross-proma jako a tak dál a tak dál. Tak mně přijde, že konečně se to začíná vyrovnávat, že jako ze všech tady těch kanálů, který obsluhují v zásadě uživatelé a hráči a lidé, že se tam začínají promítat ty věci, které my třeba musíme dodržovat od jak živá dlouhodobě. Že? Tady právě ukazuju náš kurátorský kanál games.cz, takže my už taky kurátorujeme. Už krákáme. Krákáme. Kuříme. Kuříme. Já jsem zvědavej, kam to dojde, jako, protože uživatelské recenze jsou věc, která je tady strašně dlouho. Že? Od té doby, co existují herní weby, tak od té doby existují sekce s uživatelskými recenzema. Ale posledních pár let je to takový trend, že uživatelské recenze se staví na roveň jako našich recenzí, což je naprosto v pořádku. Mm-hmm. A akorát nikdo nikdy neřešil tím, co my prostě fakt musíme dodržovat nějaký pravidla, protože jinak je to špatný a stejně se to jako zjistí, když děláš něco jako pro někoho za úplatu nebo jako s nějakým jasným cílem. Neberu úplatky, tak uživatelé tohle nikdy neřešili, jo, jakože... Já tohle mi ten model, který je strašně komický, když někdo omlacuje o hlavu někomu, já ani třeba Metacritic a říká, pojďte ty uživatelé, jak to, jako kdyby uživatelé, kteří nemají absolutně žádnou zodpovědnost vůči nikomu. Jde o tu zodpovědnost právě. Tak byly automaticky, a jak to souvisí s tou brutální paranojou, že prostě, nebo nechci mluvit o světě, protože nemám zkušenost s herního vinařenou na západě, nějakou hlubší, ale já prostě, když znám tu českou scénu, jako že lidi by spíš budou věřit někomu úplně anonymnímu, než prostě někomu, koho můžou jako třeba prostě znát díl, sledovat ho. No spíš nás můžou sledovat a jako velmi důsledně, že jo? No jasně, no. Hele, dobrý, oni ještě nepřišli na to, že je možný pod těma vybranýma hrama dělat diskuzi. Kdo? Lidi. A nebo to nikdo nesleduje, ten náš kanál. Kecáš, jo, sleduje nás. Počkej. Zaží. Zkoušeme okamou břitvu. 250 sledujících. Fakt, jo. No. A na to konto, já jsem to psal v tom článku, nevím, jestli to dává smysl, mě teda jo, já... To je dobře. No, tak jinak bych to nepsal, že jo, případně to. Já nejsem třeba úplně šťastný, nebo nemyslím si, že je nejlepší řešení dělat právě tady z těch nějak nekontrolovaných kanálů kurátorských a vůbec jako z uživatelských recenzí to hlavní měřítko výběru toho, co je dobrý na Steamu, jako ty hry, které prostě ty vidíš, když přijdeš na homepage toho obchodu. Že? Já jako celý ten program přijde fajn věc a uživatelský recenze taky, ale jako věc, která je doplňková, na kterou se ten člověk jako uživatel podívá, když se chce jako ujistit ve svém výběru nebo jako kterou si projde, ale není to nic, co si myslím, že by mělo rozhodovat o tom, jaký hry vůbec uvidí, protože na Steamu je těch her moc, takže nikdy neuvidíš všechny. Že? Myslím, že to bude, že to dojde tak daleko, že Valve tím chce dosáhnout toho, že uživatelé si budou jako v podstatě ten Steam spravovat sami a mně z toho nakonec vyjde, že na vrchu, čili vidět, bude stejně jenom pár velkých her, jako který získají z nějakého důvodu větší popularitu a ten zbytek bude zahrabaný kdesi jako v hlubinách Steamu, takže já tohle považuji... No tak to chodí, to je to jako... Já vím, no, ale tak zatímco dneska jako firmy se snaží protlačit své hry zejména pomocí marketingu, který může mít různou podobu a může mít i podobu jako spojení se s nějakým jako slavným youtuberem, to je jako OK. Pokud to ten youtuber dá, nebo? Pokud to ten youtuber dá, pokud to uvede, tak mně přijde, že v zásadě velké firmy ušetří prachy, protože ty lidi ve výsledku stejně budou jako nejvíc propagovat ty nejznámější hry. A jako
Mně by se líbilo, kdyby Valve jako měla trošku víc odpovědnosti za celý ten Steam a jako snažila se ty hry tlačit nějakým způsobem rovnoměrně, jako, i když to taky nejde samozřejmě, ale jako dávala prostor co jako největšímu množství těch zajímavých her, ku příkladu. Jo? Jako, můžeš si udělat předvýběr podle nějakých statistik, které oni mají, třeba podle toho, co se lidem nejvíc líbí. No tak jako stejně to zpět k té personalizaci, kdy jako ti to bude nabízet hry podle toho, co ty jsi vybral v minulosti, nebo co tě zajímá. A jako nemyslím si, že to je doba, která je od nás zase až tak daleko, jo? Jenom se probourá pár předsudku nebo předsudku, nebo prostě se lidi naučí, že do toho soukromí se jim leze, což se ty lidi už naučili v podstatě. Což je v pořádku. A bude ti to potom šít výběr her na míru. Když to je přesně ten tunel, kterýho já se bojím docela. Já neříkám, že je to správně, jo, jenom říkám, že si myslím, že to k tomu dojde, a že s tím nic nenadělá, že stejně musíš se i v takovémhle systému, jako je Steam, kde je nepřeberně mnoho her, lomeno v jakýmkoliv jiném systému, naučit postavit se tomu jako říct ne, jo, a začít si ty hry vybírat sám a začít do toho jako sám investovat vlastní energii a podle tý si najít to, co je pro tebe nejlepší, nejpřijatelnější a tak dále a tak podobně a nenechávat se zmanipulovat. No. Jo, určitě, ale víš, já mám třeba v mém případě je to takový namísto toho, aby mi to jako... Já ani nechci, aby mi to ulehčovalo hledání jako zajímavých her. Já chci, abych se dozvídal o hrách, o kterých jsem třeba nevěděl. Že? A to v rámci tohohle systému, kdy já si tam třeba nastavím nějaký základní statistiky, teda základní žánry, co za hry obvykle sleduju, tak je pak těžký se proklikat k těm jako věcem, který nesleduju normálně, ale mohly by mě velmi jako krásně zajímat. Že? No tak, ale to ti pak ten Steam nesplní, nebo jako proč doufat, že tohle to ti splní ten Steam, to zase opět je na té vlastní iniciativě. Jako určitě, no. Aby sledoval servery, kterým důvěřuje a měl třeba jako větší jejich portfolio v záložkách, já nevím, a poměřovala proti sobě ty informace, které na nich vychází. Jo, ne všechno, co vyjde na Games, tak, nebo takhle, na Games nevychází všechno, takže třeba když někdo sleduje hry, tak pravděpodobně má naklikaných víc serverů, třeba Games a 3 další, ať už zahraniční nebo český. Stopro. A ty věci se doplňují. A zase jako na ten systém se nedá spolehnout, kdyby to ten Steam dělal. Ten to neumí, že jo. Zatím jako jsou ty systémy jako na té úrovni, že když si něco naklikáš, co tě zajímá, tak ti to pak začne doporučovat v proužkový reklamě a nemůžeš se toho zbavit. Jo, že jako to základní, čemu já bych se, nedá se tomu vinout úplně, ale byl bych rád, kdyby se Valve pokusila na Steamu to maximální možný míře eliminovat, je tunelový efekt, který je prostě na Facebooku, že jo, třeba. Jo, to víš, jo. Jo, jako protože to nejhorší, co já si jako myslím obecně, je, že člověk je jako uzavřený v tunelu nějakých názorů, nebo jako... Ale to jsou ty předselektované informace, no, jasně, které právě jako ty lidi musí najít ten... nebo by měli, pakliže se v tom chtějí víc orientovat, tak by měli najít tu vůli investovat vlastní čas a energii do hledání a přemýšlení, jo. No, to doufám. Takže tak. To bylo takový filozofický. Uvidíme, co budoucnost přinese. Dotazy můžete je posílat na e-mail podcast@games.cz nebo je volat na záznamník. Jeho číslo jsme všichni zapomněli, nicméně, když na ten záznamník zavoláte... 555-6969. To je z Larryho jedno číslo. Jakýho? Prvního Larryho. Jo. Nicméně, když zavoláte, tak se to dozvíme. Ale taky se nás můžete ptát na věci na chatu v průběhu živého vysílání, což je teda právě teď, pakliže se díváte na živák a ne na záznam. Lukáši, začni prosím tě sbírat zprávy, dotazy v chatu. Já se podívám do e-mailu, co nám dorazilo, ale už dopředu říkám, že toho tolik není. Že jich je jenom pár, pakliže se nestalo něco velkého. Například e-mail od Tiskali Info všem běžcům, dopravu máte dnes zdarma. Tak, kam? Že když jako, co to je zase za nonsens? Jaký nonsens? Všem běžcům dopravu máte dnes zdarma. Jestli se dopravuju běháním, tak to mám zdarma vždycky, ne? No ne, to aby se jako si ušetřil nohy, že můžeš jít dneska zadáčo. Zdravím celou rváčskou partu, píše Black Thorn. Měl bych dotaz především na Petra. A to, co si myslí o situaci s Confederate Expressem na Kickstarteru. Vím, že také projekt podpořil, tak mě zajímá jeho názor o všem podivuhodném, co se okolo projektu dělo a teď už neděje. Spousta lidí je pochopitelně naštvaná i překvapená. Zmiňují význam Techdema v tomto podvodu. Zmiňují
jo, význam Techdema v tomto podvodu a tak dále. A tak mě zajímá, co si o tom myslí on, jako ty. Popřípadě i ostatní, pokud kauzu nějak sledovali. Děkuji za názory a přeji jen to nejlepší. No, nejsem z toho ani trošku nadšený. Já jako... Satelitní televizi Skylink si teď může pořídit opravdu každý. Vzhledem k tomu, že to, že jako slíbili, že v listopadu by měla být uzavřená beta, někdy v prosinci by to mělo vyjít, tak jako to je za chvilku, takže já prostě počkám. Fakt si nemyslím, že je v tom podvod a ano, kauza to je, ale je tu kauza další podceněný Kickstarter kampaně ze strany tvůrců a jako ano, brutálně podceněný a to je potřeba zdůraznit, ale nemyslím si, že je to podvod. Já, jak říkám, listopad beta, prosinec to má vyjít, i kdyby to bylo jako v lednu, tak je to prostě v pohodě. Já teďka jenom chci, aby to fakt vyšlo, jako to si přeju. A jako je tam strašně moc chyb, jako zejména nedostatečná komunikace. No prostě ty typické chyby, jako mám průser, tak radši držím hubu, místo abych jako fakt jako napsal, hele, fakt mám průšvih, děje se tohle a chci to řešit takhle a takhle. Jako jasně, lidi nebudou rádi, budou prostě naštvaní, ale je to průhledná komunikace. A hned to vypadá jinak, než když prostě vys Klank a další jako podceněný projekty rok mlčíš, pak řekneš, nevyšlo to a najednou. To automaticky vzbuje spoustu konspiračních otázek, co se tam dělo, že? Takže jako já doufám, že to nakonec prostě dopadne, takže... Dobře. No, co? Prodigy, bych chtěl pozdravit celou redakci Games.cz a hned na začátku se zeptat, nebo říct spíš, že se těší na Gamesplay Elite Dangerous a doufá, že už se to konečně podaří a přijde i Sleepless. To se určitě jednou podaří. Já jenom pro všechny, kdo se na to těší, tak důvod, proč to nebude zítra, je, že je ten Alien Isolation a nějak tak jsme dospěli k názoru, že Elite je ještě ve vývoji a že nám nikam neuletí. Takže... Neuletí, oni teďka, že jo, tak vyšla druhá beta, velmi brzy vyjde třetí beta, teď se brabenovci se jako dost rozohnili a rozjeli. Takže... Ty jo, co takový brabenec, jako když potká Lívance, že jo, to musí být jako velká láska. Co když potká Vratislava brabence? Lívanec to jsou pak taky paši. Oni se obejmou, že jo. Hele, ten skutečný dotaz, který tady je od Prodigyho, je, kterou konzoli bychom doporučili, jestli PS3 nebo Xbox 360, protože nechce Next Gen a chce si na Vánoce koupit jednu z těch dvou a zajímá ho, zajímají ho jen hry NHL, FIFA, GTA 5 a Shadow of Mordor. A vzhledem k tomu, že všechny jsou i na old genu, tak nevidí důvod dávat peníze, který ani tak nemá, na Next Gen. A nebo jsou ty hry na Next Genu o tolik lepší, aby se vyplatilo koupit Next Genovou konzoli? FIFA, co říkal, FIFA, NHL, Mordor? FIFA, NHL, GTA 5 a Mordor. No hele, vemem to po pořadě. FIFA je lepší na PCčku a Next Genu a je obsahově plnohodnotná, takže tam jo. NHLko, Next Gen verze NHLka je obsahově jako někde na čtvrtině toho, co obsahuje. Solidní a odladěná verze pro Xbox 360 nebo PS3 a Mordor tam nevíme, protože X360 PS3 verze vyjdou až v listopadu, ale obsahově asi budou stejný, vizuálně samozřejmě budou chudší a old-genový verze neobsahujou. Asi nejsem jistý, jestli je tam plnohodnotný ten Nemesis systém, člověče. Prostě jim něco chybí jako systémovýho vůči těm nextgenovým. Každopádně jako chce se mi říct otázka, že je to jako úplně jedno, jestli si koupí PS3 nebo X360 a rozhodoval bych se asi podle ceny, případně nějakého bundlu, protože určitě budou bundly i na letošní Vánoce. Na druhou stranu mně přijde škoda kupovat si kvůli třem hrám jako starou konzoli, takže záleží, co by si chtěl koupit dalšího. Jako ze starších herců už jsou dávno tohle. Já osobně šel znovu do PS3. Je ale pravda, že spousta jako her, co už vyšly předtím, tak třeba Ofous na tom byly technicky lepší, typu GTA 4,
tak v OFu na tom byli technicky lepší na Xboxu 360. Mně ten rozdíl je jedno, jo. Já jako bych šel stejně do PS3, ale jak říkám, to už pak, pokud ti jde o to, že ta která hra má o trošku ostřejší textury, nebo taky jsou to drobnosti, tak cenově asi... Cenově je to stejný ta verze pro teď... 360? Hry jsou jasný, já teď jako nevím, kolik stojí samotný ty konzole. Ne, to jsem nemyslel, jestli cenově jsou ty hry srovnaný. Jo, ty jsou stojí stejně, že? To je jako v pohodě. Nabídka bazarovek je v podstatě jako identická. A identicky no, bohatá. No Xbox One stojí nějakých 12 litrů. Kolik stojí PS4, to nevím. Počkej, já se podívám tady, jenom tady takhle referenční cena. Já nevím, co tady VRC má nějaký bundle 360 i s Kinectem, Forzou a nějakýma Kinect herama za 6 litrů. Mm. A samotná konzole se tady prodává, asi to půjde sehnat i levněji. Já si myslím, že za trojku, že jíste, že nezřejmě Xbox 360. Za 4, no. Ale to je slimka, jenom ze 4 gigama. Ze 4 gigama harddisku. No, řekněme prostě 4 až 5 tisíc jako za samotnou konzoli, v bandlech je to výhodnější, a když tady ještě se prohrábeme k PS3, já říkám, určitě to bude se dát sehnat tohle jsou jenom referenční ceny. Tak PS3 nová stojí kolem 5 litrů a pak jsou tady pak výhodný bundly, takže jako je to... Teda, myslím, kolega teda navíc je ze Slovenska, takže vlastně teď jsem si uvědomil, že ty ceny tam budou jiný asi. Jasně, ale tak... Jo, jako já bych sem řekl, kup si next genovou konzoli, jako... Já jako taky, ale když už chce jako nějakou konzoli a třeba plánuje fakt i hrát jako některé hry, které na to vyšly během těch předchozích 7 let, a myslím, že je tam spousta fakt jako dobrých věcí, zajímavých kousků, tak proč ne, ale zas tak moc na tom hold neušetříš a stejně jako za 2 roky budeš přemýšlet o tom, že to prodáš a koupíš si next gen. No. OK. A nebo PCčko, tak je dobrý. PCčko, ano, samozřejmě. Ahoj, píše Mike Moore, dost často se bavíte o slevách na Steamu i jiných serverech a nejednou už jste zmínili i to, jak jste za plnou cenu hru koupili naposled v dávné minulosti. Proto bych se chtěl zeptat, zda máte na takové nákupy systém. Existuje například nějaká pomůcka, stránka nebo aplikace, která umožňuje sledovat, zda se vybraná hra dá už koupit ve slevě? Tak určitě, třeba konkrétně Steam na to má nějakýho garda, kde nastavíš jméno hry a ono ti to upozorní ve chvíli, kdy padne do slevy. A předpokládám, že wishlist to obyčejný. No. To je wishlist, jo. No, jakože mě minimálně mám na wishlistu pár věcí a chodí mě maily, prostě, že to je akce. To samý funguje na Apple Store a asi všechny služby to budou mít. Takhle já jako za plnou cenu jsem si samozřejmě si kupuju hry pravidelně i teďka, akorát on možná myslel třeba hry typu Assassin's Creed nebo Call of Duty jako za 60 babek. Jo. Jo, jako... Jo. Jo, jako... To je pravda, že takhle jsem si takhle jako tuhle trojáčkou drahou hru naposled, co jsem si takhle naposled koupil, no to už si budu velmi těžko vzpomínat, ale myslím, že to byl Deus Ex, teda to už jako nějaký ten pátek je. Ten zbytek, protože tak nějak moje fronta her, který chci hrát a zatím jsem na něk časových důvodů nešách, je hodně jako dlouhá, tak ani nejdu po těch jako hrách, co vycházejí, takže než se k tomu dostanu, tak už většinou v té slevě budou. Ono to většinou netrvá díl jak 3 měsíce, než ta hra je minimálně o čtvrtinu jako levněji, že? A takže to... Ale jinak jako... No, každopádně ty wishlisty nebo Guardia, nebo si prostě jako projeď Google, že? Nějak pod nějakýma klíčovýma slovama, a věřím, že na to existují i speciální aplikace na mobily a tak podobně, to určitě někoho napadlo, ale sám to jako neznám žádnou. Lukáši, prosím tě, došly mi otázky v mailu, takže to přehodím na tebe, tady je hromada. Špitmáška se ptá, jestli něco říkáme na recenzi na Drive Club od Vaška, jestli jsme to čekali, nebo jsme zaskočeni. Nevím, jaký jsi měl očekávání ke hře Drive Club? Zaskočil. Já jsem věřil Vaškovi a vlastně jsem o toho nic nečekal. Jenom jako to, co napsal Vašek, to je svatý. Samozřejmě. Souhlasím s tím. Já nevím, kde se vzalo takový to očekávání, že to bude jako... návrat Krista, jako který sleduju v diskuzích, že jo, tak samozřejmě od fanoušků, jako od zarytých fanoušků PlayStationu, nechci jako házet všechno do jednoho pytle, to docela chápu, jako na ně ta propaganda funguje jako samozřejmě mnohem z nás,
Ale já měl od začátku pocit, že to má být jako fakt pěkná hra, ale jinak v zásadě standardně zábavná záležitost, která jejíž potenciál, aspoň podle mě, se fakt projeví s časem, protože je hodně stavěná na tom modelu online. Sociálního online závodění. Takže já jsem ani nebyl moc překvapený z toho, co Vašek o té hře napsal. A zároveň ani nejsem zklamaný, protože, jak říkám, já třeba osobně jsem od ní jako, že žádný zázrak nečekal. Poučený i tím, i třeba MotorStorm sérií, že? Jako než měl být první MotorStorm, který Sony používala jako showcase technologických možností PlayStation 3. A pak z toho vylezla jako zábavná, ale v zásadě takovou... Na koukání to bylo hezký. Na koukání. A i jako zábavná závodní hra, ale žádný jako sestup Krista, takže jako... A tohle dopadlo stejně jako. Akorát... Žádný Kristus. Žádný Kristus, ale dlouhodobě jako hra, která bude fungovat prostě třeba 2, 3, 4 roky, jako, protože je postavená na onlineu. Dík. Jak se těšíte na Legend of Grimrock 2, která vychází příští týden, a za jak dlouho se dočekáme recenze? Vzhledem k tomu, že ještě nemáme klíč. Co? Co máš? To jsme ještě neposlali si mě. No, těšíme se, no. No, tak určitě, no. Já se těším. Mě už zase ty krokovací denžny serou, chlapi, ty vole, to byl Grimrock, pak nějaký ty Might and Magic, ty jo, teď zase Grimrock. Furt to vychází, už by to mohlo přestat, aby začali dělat scrollovací denžny třeba. Já se těším na chvíli, až budu mít čas ten Grimrock zahrát, což bude taky jako za rok. Ty jsi ho nedohrál? Ne, dvojku myslím. Jo, dvojku. Rodedek, uděláte gameplay Aliens vs. Predator 2 z roku 2001, plus je to boží hra opravdu, vykřičník. Hele, Roderick, napiš na maila, přijď, zahrajeme, uděláme gameplay. Tak. Forest se ptal na Fight Club 200, to tady rozebíral Petr, takže ještě tak potom přetočit. Jo, Fight Club 200 uděláme tady normálně ve studiu. Je to ten Fight Club 200 bonus round. To bude bonusový Fight Club vyloženě jako se čtenářem a o čtenáři. Ale v této místnosti 25. října od 5 hodin plus minus Václavské náměstí 57 pro ty z vás, kdo jste přišli později a nechytili jste to na začátku, vyjde o tom i článek na Gamesech a určitě ve 200 to zase zopakujeme. Tohle pozvání pro vás všechny naše věrné. A my pak nepřijdeme. Bude gameplay hry Life is feudal, jako život je feudální. Nevím, jak se říká feudal, jsem dneska s tou výslovností naštěl. Já nevím, o co jde. Je to early access záležitost, jedna z mnoha, teďka je docela zajímavá. Tak až to bude v plné verzi, tak určitě. Heli Herrera, v toto vždycky zajímalo, tak se zeptá. Naštve Petra, když mu někdo zpívá písničku Petře Petříčku z čerty nejsou žerty. Ještě mi nikdo doposud nezaspíval. Tak a další otázka, hrál někdo z vás super hororovku Sanitarium, či pamatujete si vůbec na ní? Samozřejmě. Velmi dobře. Tropické ovoce, bude gameplay nějaký roguelike hry? Ale můžeš si vybrat, je fakt mraky. Tak právě přemýšlím, že jsme nějakou nedělali, tyjo. No, myslím, že ne, člověče, zatím. Mohli byste být echt a udělat Dwarf Fortress třeba. Ty vole, Dwarf Fortress, no ty vole. Ta grafika! Vole. Ne! Jo! Tyjo, to je takový nápad, že neumím říct teď jinýho než ty vole. Jako to... Takže jo. Ne! A to není roguelike. A budeš to s kretinářem? Ty vole. I'm dead. Kdy bude recenze na Planetary Annihilation? Planetary Annihilation, já jsem to psal včera v článku, recenze bude, ale nebude třeba příští týden, nebude úplně stoprocentně, protože tvůrci z Eber jsou jedni z mála, který na opakované prudění prostě klíč neposaje, takže jsem tu hru koupil, ale teď ji nemám komu dát, teď jako v téhle chvíli, protože jsou všichni vytížený jinýma hrama, takže řekl bych, že do konce října bude 100 pro. A ono navíc v případě téhle hry je to takový, ona sice vyšla oficiálně jako hotová verze na začátku září,
ale hotová jaksi tak si úplně není, protože... No a teď bude hrát v tom offlineu, že jo, konečně? Teď bude od čtvrtka hrát v offlineu, jako že si založíš svůj vlastní offline server, že jo, takže taková občůrávka. Ale jo, jako mám to tam zařazený. Bude třeba recenze Stronghold Crusader, velmi brzy už je napsaná konečně. Taky to trvalo trošku déle, ale bude. Bob se ptá, jestli napíšeme zase nějaký dojmy z chystaného filmu Interstellar a předpokládám, že naráží na dojmy z Batmana tehdy nějaký, co vyšlo, že jo, filmovýho. Jo, až bude ten film. No. Jo, proč ne? Já bych byl rád. No, jako no, jasně. To ten Batman se psal kvůli tomu, že je to i hra, ne? Jako poměrně. Ale já si to nepamatuju. Hele, to taky, ale jako já se tomu nebráním, pokud jsou to filmy, kde jako ta fanoušku, ta naše čtenářská základna se nějak protíná. Třeba určitě bude článek nebo recenze na dokina.cz, tak jako můžeme to spojit. A můžeme to vydat jako na obou, že jo. Tak to se zjeli na Interstellar. Já třeba vůbec nevím, co od toho čekat. Já taky ne, jsem na to rozhodně zvědavý. A rozhodně o tom vyjde nějaký článek, ale nejdu. Eddie, teď si mě přidal nějaký hoch ze Slovenska a ptal se, jestli je Games.cz stránka kurátor oficiální. Důvodem bylo, že tam nejsou přihlášení Lukáš, Pavel a tak dále. Můžete si přidat tedy Games.cz do kurátorů a přidat se do skupiny? Jo, asi můžeme. Asi můžeme. Kromě mě, protože já nepoužívám vůbec ten Steamový sociální funkce, takže se omlouvám, pokud někde chybím v nějakých skupinách, ve kterých měl být. Tak z toho, kdo bude mít, když tam budeme jako přidaný. No právě, že nás uvidí ten jeho kamarád slovenský. Že budeme pocit, že to je jako... Aha, to je oficiální, paž tam jsou ty v Magoři. Tak. Duck Gadan. Nevíte náhodou nějaké zákulisní informace o sequelu Crimson Skies? Poslední dostupné info na netu od Jordana Weissmana, které jsem našel, je, že se chce v první řadě soustředit na Shadowrun. K tomu však vyšel dokonce už i datadisk, ale CS stále nic. Nevím. No... Nevíme nic, tak jako vyšel tomu datadisk, ten vyšel teďka jako před nedávnem, takže jestli něco plánujou a pitlíkujou s Crimson Skies, tak to asi docela dlouho ještě nějak se nedozvíme. Šerty, je šance, že by se v dohledné době objevilo v retro okénku, levelu předpokládám, jeden z těchto tří titulů, Doom, Duna, Heroes 3. V levelu tuším, to jako Doom a Duna určitě v levelu už byly. Jako to retro tam dělám nějakých 8 let, jo, takže nevím v jakém roku, ale vím, že jsem to psal. Heroes 3 to tam nebylo a mohlo by se ho tam objevit, jestli jde dotaz, který je směřovaný spíš tady na lokální gamesácký retro pátky s Honzou Olejníkem, tak Duma určitě, Dunu taky, ale to chci udělat tady s Lukášem, až bude mít chvilku času. Jedničku. A ty to zvládneš dohrát tak za 40 minut, že jo? Jedničku za 27. Ale zavázat oči musíte. Klidně. Nej. Až jo. A ruce. Co to bylo, Heroes 3 ještě? Jo. Jo, no, tak to bychom taky mohli nějaký Heroesy. Jako díky za námět, posílejte. Natáhneme horčíka, to bude. Razer Production. Hráli jste Secret Weapons over Normandy? Tahle skvělá letecká hra z LucasArts. Ale mi přijde, že rychle upadla do zapomenutí. Což je škoda. Skvělá hratelnost, příběh, easter eggs na X-Wing a tak dále. Bude někdy gameplay nebo aspoň na Star Wars Rogue Squadron? No, Rogue Squadron spíš ne, než jo. X-Wing ano. Ten se jako dlouhodobě připravuje. Secret Weapons, ty nevím. Jestli bych je dneska zvládl ještě hrát, ale každopádně si je pamatujeme. V pohodě. A jak se prosím tě Petře jmenoval teď, jak se vracel autor nějakého toho simulátoru na Kickstarteru? Byl to Red Baron, nebo ne? Myslím, že to nebyl Red Baron. Ne, ale... Red Baron to nebyl, ten. Co vlastně dělá ten Holland? Ten už na to dlabe na všechno. Jako... To je jako nějaký Kickstarter. Já nevím, co myslíš, a teď si nemůžu vzpomenout. No. Právě mám pocit, že to byl chlapík, který se podíval i na Secret Weapons over Normandy. No. No, Já jsem teda byl vždycky v obrovský fan všech Their Finest Hour, se přiznám. Secret Weapons, nevím, jestli jsem nikdy hrál víc. A... Majnok tady se mě ptá, jestli se chystám zahrát si Vanishing of Ethan Carter, protože jestli se mi páčilo Dear Esther a Gun Home, takže by mě to mohlo zajímat. Zajímá mě to, ale nevím, kdy se k tomu dostanu. Mám takovou frontu her, který nestíhám rád, že... A neláká mě to zase tak moc, abych si to posunul v té frontě někam vejš. Časem snad. Mám to zahrát, jestli to recenzovali. Hele, myslím si, že nemusíš. OK, super. Tak vyřešeno. Respektive takhle, jako zase, aby jsem nešel proti sobě. Jestli tě tankuje krásná grafika, tak spíš jo, než ne. Ale jestli očekáváš, že to bude detektivka, tak ne. Hmm. Jakub, díky za autorský let's play Black Hole a Pavle, plánuješ pokrýt takto i starší české hry?
Hele, to je samozřejmě nápad, který už několikrát prosvištěl kolem, ale nikdy jsem ho nějak nechytil za správný konec. Chtěl bych rozhodně s Danem Vávrou udělat třeba Mafii. Těch možností nebo těch lidí, kteří tady jsou, je víc. S Jindrou Rohlíkem by šel udělat Skeldal třeba původní. Ale... Kolony 28. Kolony 28, no to ale to není Jindrova hra, pozor. No já vím, ale... Takže to by se dalo, nebo Pátý učedník, že? Nebo jak se to jmenovali, ty brány Skeldaly dvojku. Rozhodně Mutant. Teda. A těch autorů je tady víc, ale v tuhle tu chvíli vlastně to je až na druhý koleji, protože těch mladších autorů, který aktuálně vyrábějí hry, je tady ještě víc a je zajímavý si je brát do studia a nechávat je takhle povídat o těch svých hrách. Přemýšlím, jako koho tam mám naplánovanýho dál, ale někdo to byl a já už nevím kdo, takže se nechte překvapit. A Ellen se ptá, kolik mám odehráno ve Wastelandu, dvojice předpokládám. A já se přiznám, že jestli si pamatuju správně, tak jsem tam měl něco přes 20 hodin, ale já jak to jedu v offline režimech obecně, hry na Steamu dost často, tak to mě když tak někdo, kdybyste viděli na chatu, já jsem si to chtěl už jako dřív vygooglit, jak to vlastně funguje, protože mi přijde, no, že v tom offline režimu se to... Kuňkáš hrozně, já tě tady neslyším. Pardon, že v tom offline režimu se to nepočítá správně, no pak se to správně, že jo? Pak se to, pak se to započítá? Ono obecně na Steam počítání těch hodin je takový jako dost hapruje. Jako, ne, že jako ti započítá o hodinu méně, o hodinu víc. No, mnohokrát jasně, se mi jako stalo, že mi vůbec jako třeba 10-hodinovou session mě to vůbec nezapočítalo. Jo. No, kvůli tomu, že jsi hrál na, jako hru, kterou na sdíleným účtu? Jako? Ne, to je normálně. Ani jsem nebyl offline, byl jsem online. No, to právě stává na našem Steam účtu jako redakčním, kde prostě se házím do offline, aby ostatní lidi mohli hrát. A pak když koukám na tu hru třeba prostě za měsíc, tak tam je prostě třeba hodina. Jako, přitom vím, že jsem no protože od té doby se tu hru zapnul někdo jiný na jiném počítači to a možný, tam hodinu a vlastně někdo přepíše. A, okay. Je to možný, ale to je právě, okay, proto jsem se ptal Petra na to sdílení. Jako, ale jako blbý, mě to třeba blbý obecně. Protože ty jsi třeba hrál toho Vetřelce a mě to tam vlastně sestřelovalo mojí vlastní herní dobu. Jo, jo, jasně. Jo. Ale přitom pak jsem to hodil, já jsem to hodil velmi záhy do offline, že to je prostě, moc nerozumím tomu, jako přesně kdy, co, jak. Každopádně Wasteland 2, něco přes 20 hodin. Roderick, mohli byste pozvat někoho z Bohemia Interactive, Buchtu, Bezlara? No nejen mohli, my bychom i chtěli, ale lidi z Bohemia Interactive posledních pár měsící, vlastně od začátku léta, co jsem jim psal, aby někdo od nich přišel, tak reagovali negativně a nechtěli se dostavit, že vlastně nemají důvod v tuhle tu chvíli, proč by to dělali, což je relevantní a až budou mít důvod, tak snad budou ochotní přijít. A teď mi tady koukám, píšou lidi na chatu, že evidentně přes veřejný můj profil, že tam mám 18 hodin nebo 17,9, takže v tom už fakt nerozumím vůbec. Když jsi říkal 20? No jasně, protože tak to já si skoro trefil. No ne, já si to pamatuju hlavně, že jako mě tam svítí 20, jako, že prostě fakt nevím, jak funguje to počítání. Tak, mixky, jak je to nyní s elektronickou verzí levelu, když jsem předplatitel papírové verze? Už se to tady říkalo, ale klidně to Petře zopakuje, pro vidět, co to ještě neslyšeli. To je první dotaz na levelu dneska. To je pravda. No, furt stejně, když jsi předplatitel, mám tohle. Tak máš zatáčovat elektronickou verzi. No, tuším, že jo. Jako, doteďka to bylo tak, že elektronickou verzi měl v podstatě jako každý, kdo si koupil ten level. Mm-hmm. A ty mu, to zůstává předplatitelný. Tak si mohl stáhnout jako, i elektronickou. A to jsme teda zrušili, tak už jako říkali jsme na začátku, že to je dočasná akce, tak teď jsme to zrušili od minulého čísla. A jinak u předplatitelů se tuším nic nemění. Jestli kecám. Já si to radši uvěřím, ale myslím, že nekecám. Nekecáš. Nebyl jsem bohužel připraven na tento druh. Ne, když tady všichni budeme věřit tomu, že nekecáš, tak nebudeš kecat. Kajerik, bude u vás někdy zase Miloš Bohoněk v podcastu? Miloš byl delší dobu teď pryč, mimo ČR, vlastně přes prázdniny, když se vrátil, protože škola, a tuším, že se objeví příští týden na Gamesplay Shadow of Mordor, na Mordor přijde, a v podcastu určitě taky teď bude, vlastně se zpátky jako do školních kolejí, tak budeme mít Miloše dostupného po ruce. Tak, poslední pár otázek, jo, už to tady uzavřeme. Lukis, viděli jste už Star Wars Rebels, po případě co vy na to? Co to je? Neodpovídali jsme na to. Já myslím, že Rebels někdo tady už řešil, ale že teď už vyšel ten první díl, tak co je to Rebels? Viděl. To je nový seriál. Disney. Animovaný od Disneyho. A je to stejně blbý jak Clone Wars? No to je právě docela zajímavá, respektive na to existuje docela zajímavá. Jestli Clone Wars přišli blbý, jak se jí tohle bude líbit. Jo, aha. Klon, jako ne, blbý, mě to jako fakt nebavilo. No já na to mám taky jako
k tomu takový ambivalentní postoj. Nemám rád lidi, kteří to automaticky odsuzují. To já ne... myslím teď tebe, pozor. Jako, klonu? Tak, mě to nebo... Obojí, to... jako, který říkají prostě, to je píčovina prostě pro děcka. Taky to na mě tak působilo, to Clone Wars totálně, já mám rád starý Clone Wars od Tartakovský, ty jsou super. Ale jsou prostě lidi, kteří to prokoukali těch 6 sérií nebo kolik to má a jsou to lidi, jejichž názor jako respektuju a kteří říkají, že pak to začne být fakt hodně dobrý. Jo, ne do té míry, abych já tomu investoval ten čas, jako mě se to nelíbí fakt totálně. A Rebels, to se mi to taky na pohled nelíbí, trochu už míň, trochu více mi to líbí. A teď jsem četl nedávno článek, který rozebíral právě ten pilot, že je to takový ale že to docela dobře... Má to něco do sebe, že prostě je tam naděje, že by z toho mohlo být něco zajímavé, ale jako já... Mě u toho pilotu teda vadí jako zásadně, doufám, že jsem ti neskočil do řeči, teď nějaká jako velice, jo. Ale zásadně, že tam, že to kopíruje motivy a scény z těch starých filmů a že na tom to staví, a jako aby tím zbudili, aby si tím vyvolali přízeň vlastně u publika a to mi vadí. Jinak mi to přijde takový neškodný. No, to se tam musím na to ještě podívat. A myslím, že obecně lidi, kteří jako na to mají totálně jako alergickou reakci, tak by tomu měli dát jako nějakou šanci si trošku informovat, o co tam přesně jde, jako, že to není totální jako... No, že to není animák pro děti. No, je to ta cílovka, ale jako není to prostě úplně... Evidentně na tom dělali lidi, kterým šlo o to udělat něco co fakt dobrýho. No. Jestli se jim to povedlo, je jako druhá, třetí věc. Tak, a to jsou všechny otázky. No tak v tom případě je tady soutěž. Minule jsme se vás ptali, kolik lidí zemřelo Adamu Homolovi v Heavy Rainu. Správná odpověď byla, že všichni. A vyhrát jste mohli takové jako značně neobvyklé kombo, protože moc často tady nedáváme do soutěží hardware, ale občas se nám to povede. Co to bylo, Petře? Pamatuješ si to? Joystick Logitech něco. Takže joystick Logitech něco. A to tričko teda. A triko ne. Hardcore is my name, nebo co tam je napsané. Ahoj, já jsem Hardcore. Ty vole, ježišmarja. Vyhrál, jako vylosoval Petr, moment, já to tady najdu. Vyhrál Iveta Doležalová. Takže Iveto, gratulujeme. Poslala si adresu Oslava, takže nějak tak jako to řešíme pak po mailu. Gratulujeme, to je dobrá cena, fakt. My jsme ho tady včera minule trošku oslizli, když jsme ho tady vybalovali a předváděli, ale tak myslím, že ten, tím tričkem to... To nebo tohle jste oslizli? No tohle je nějaký takový vlhký, ale že tím tričkem ten sliz bude utřít z toho joysticku. Dobře. Že já to tričko zarvu do toho, aby jsme náhodou nezapomněli, že to má být kombičko. Tak. Dobrý, no. Takže, a je tady nová soutěž, která je o kombo her dvou. Ano. Já jsem to myslel trošku jinak, ale dej obě, to je lepší. Ne, tak obě dohromady, to je dobrý nápad. Soutěžili jsme o tohle už. A nevím, jestli jsem to už neposílal. Dej jednu pro jistotu a já když tak zeženu do příště druhou. Buď to soutěžíme o jednu, buď to soutěžíme jenom o tohle, a o tohle soutěžíme 100 pro. A, když... a to je Diablo Reaper of Souls pro Xbox One. No a když všechno dobře dopadne, tak jako bonus k tomu šťastný člověk dostane... NHL 15 pro Xbox One. Ale to NHLku neslibuju na 100%. Takže... nicméně Diablo Reaper of Souls je jasná hra, jasná výhra. Tady tuhle jednu nebo dvě hry, to je takový překvapení, kolik jich vyhrajete. Můžete vyhrát pak, když správně odpovíte na otázku, co dám Petru Poláčkovi k Vánocům. Svoje odpovědi posílejte na e-mail podcast@games.cz a příští týden ve středu z těch správných odpovědí Petr vylosuje jednoho šťastlivce a ten dostane tady teda... Diablo 3 Reaper of Souls pro Xbox One, takže logicky posílejte asi svoje odpovědi, jenom když máte Xbox One. To by bylo dobrý. By se hodilo. A pak, když Petr usoudí, že NHL 15 nikomu nepatří, tak k tomu dostanete nádavkem i NHL 15, což je myslím docela prima, zvlášť pro majitele Xbox One, kteří za to dali Mailand a teď nemají prachy na to, aby si koupili hry. Yes. Tak, to je všechno, pánové, pro Fight Club 199, což znamená, že máme vlastně příští díl už tu 200. No stres. Už další 200, ty vole. Toto letí. Dva roky, no. Takže 200 dílů to jsou 2 roky, není to víc? 200 dílů jsou 4 roky, ale tak jako po 2 letech znovu jubileum. Jubileum? Jubileum. To se tak říká tam v Hlíně.
Ano, tam u nás, kde prdíme do hlíny. Ten. No a co budete dneska hrát, kucí? Já? Já budu hrát ještě Wasteland. Já budu hrát ještě Word. A ještě Aliena možná. A pak budu hrát znovu Word. No, to mezi tím, a mezi tím si myslíš tak, jak se jmenovalo, Typing of the Dead, jako? No, bude to typing a bude u toho člověk dost dead. A mezi tím si odpočinu v našem CMSku nebo něco podobného, takže tak. To zní jako docela dobrý program. No, jako, já jsem spokojený. Dobrý. Já dneska v 9 hodin zapnu Skype a zavolám Brianu Fargovi. A jak to celé dopadne, se dozvíte v dalším levelu. Je čas zavolat Brianu Fargovi. Tak jo, mějte se hezky. 199. je u konce. Peťo, rozluč se s nima. Ahoj. Podívej se na ně. Tak, mějte se moc hezky, ale ještě nikam neutíkejte, protože Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 199. pravidlem klubu rváčů, které zní, Lukáši. Je to pravidlo pro všechny youtubery. Ve vesmíru váš debilní křik nikdo neuslyší. Debilní křik.